Takže prodejní cena, já si trhám vlasy, trhám si vlasy, trhám. Ale ideme, odideme a chceme si skúsiť niečo iné. Že vlastne my tu nie sme kvôli peniazom, to určite nie. No. Sme tu vlastne kvôli tomu, že... Vlastne kvôli my, čomu my sme ani tu. Čaute blbci, inženýr blbec ze Švédska se svojí drahou polovičkou. To si ty. Áno, to som ja. Tak vítame vás pri našom dnešnom videu, ktoré bude o... Prodeji našeho domu. Presne tak, budeme rozprávať o tom, že ideme predávať našu prvú nehnuteľnosť, ktorú sme spoločne mali ve Švédsku. A budou tam rozdíly mezi českýma a švédskýma makléřama, kolik to stojí a vlastne, jak to tady funguje. Tak nás sledujte. Dejte like. Dajte like, dajte odber a... Vidíme sa v pokračování dál hned teď. Mirka zase pije kávu ráno. Mali ste už aj vy? Je 10 hodin, dneska co nás čeká? No dnes začínam v práci, po takom fakt super predlženom víkende, to sa mi málo kedy stáva. Ale do tej doby musíme natočiť tohle video pro vás, aby ste sa mieli na co dívať. Tak. Potom musíme pokračovať ve vyprátávání toho domu, co prodávame. Potom ty musíš stihnout jet do práce, já budu pokračovat v tom prátání. Ideš na gymnastiku s Tereskou, ještě nezabudni. Gymnastika s Tereskou. Plávání s Tadeášem. Plávání s Tadeášem. Vyzdvihnout nákup, lebo naša chladnička je totálně prázdna po 4 dňoch, keď som nebola v práci. Chcem to vyjet všechno. Takže dneska je celkom rýchly deň, ale my to máme rádi, že? Ale ještě musíme vyprátávat ten dům, protože v pátek už přijdou noví majitelé a ve Švédsku musíte ten dům úplně vyčistit, poslední tam smítko, chloupek, nic tam nesmí být. Ukážem vám, ako vyzerala vlastně ten domček, čo predáváme teraz. V takomto stave jsme ho kupovali, v takomto stave ho predáváme. Jsme se na něm s Honzom nadreli jako strašně veľa a aj naša rodina a kamaráti, kteří nám přišli sem pomoct. Takže vám to rýchlo len prejdem, že asi ako vyzeral vlastně dom, keď jsme si ho kupovali, hej. Vlastne všetko staré, drevené, kopec dreva, malé miestnosti. Hej, čiže takto pani mala predtým. No a my sme vlastne si to prerobili svoj pomocne. Dali sme si ako tam trošku, no, zmodernizovali. Nie je to, že úplne z takéto chatky samozrejme neurobíte vilu za 5 miliónov. Ako švédskych korún. Čiže na, to myslím ako 10-15 miliónov vašich. Ale ako dalo sa nám tam fungovať. S dvoma malými deťmi to bolo fajn, potom sme sa tam už začali tlačiť. No a takto sme to mali na Airbnb, hej, že by sme tam mohli mať 5 až 6 vlastne ľudí ubytovaných. Čiže vlastne to je náš domček, ktorý vlastne v piatok dostáva nového majiteľa. No takže vlastně vám teď trošku shrneme ty výhody versus Česko versus Švédsko, když prodáváte vlastně dům. Jedna velká výhoda tady je, že sice to stojí dost peněz, ale vlastně dostanete ten servis a vy neděláte nic. Dáte takhle klíče tomu makléřovi, domluvíte si termín na focení, fotky jsou parádní, jsou skvělý, profesionální, to ty no. Můžeš zhodnotit. Mirka, která ráda fotí, je fakt šikovná. Nejako vážne, to sa nedá zrovnať vlastne s tým, keď si idete na ja nehodnotím český server, lebo to nepoznám, ale S-reality možná, ne? To je, ale keď taký ideme, to není nic skvělýho. Na Slovensku, keď si dáme tie nehnuteľnosti SK a ja ako potenciálny kupca si chcem pozrieť fotky z danej nehnuteľnosti, tak môžem povedať, že v 80 prípadoch je to veľká katastrofa, že vám vôbec si neviete predstaviť, ako ten byt vyzerá. No a tu na dostanete nádhernú brožúru túto. Keď prídete na ten listing, na tú obliadku, dostane každý zaujemca tento leták. To má, ja neviem, 10-15 stránok s fotkami krásnymi. Sú tam všetky fakta, ako rok výstavby domu, energetická trieda. Je tam popsaný, ako ja môžu říct, je tam popsaný všechno. Je tam, z čeho to je postavený, na jaký základový desce, tak proste ty informácie a to všechno ten makléř si vybere z toho katastrálního registru. Takže to je, v tomhle směru je to dobrý. Takže ako služby, fotky a jakoby, že prodávající se o nic nestará skoro, tak je perfektní. Že? Potom jeden velký rozdíl, zůstaňte s náma, se to hned teď dozvíte.
Mirka se musela napít mezi tím kafe, ne? Kávy. Kávy. Ranní kávy, ale ona bez toho nemůže existovat. Ale jeden obrovský rozdíl je ten, že vy vlastně tady neprodáváte jednotlivcům, ale prodáváte vlastně, že ten makléř uspořádá vlastně jakoby prohlídku, která je veřejná. Na tu prohlídku se lidi musí zaregistrovat a on napíše na internet třeba 2-3 termíny a ty 2-3 termíny naplní třeba 20 rodinama. A vy před tou prohlídkou musíte ten dům jakoby uklidit a opustit, dáte mu ty klíče, on zařídí, tam venku jsou nějaký informační letáky, jsou tu ty brožury, je tam cedulka a lidi přijíždí, parkujou a on třeba udělá tak, aby 5 rodin po 15 minutách chodilo. A ty rodiny tady třeba jsou 15-20 minut a potom, když ta prohlídka jedna i druhá je skončená, nebo jenom ta první, tak začíná, jako vy máte vyvolávací cenu a pak začínají vlastně aukce, kdo dá víc, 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 víc. A ten makléř obvolává během 2-3 dnů ty lidi, co vlastně dávají ty nabídky. No, který mají záujem. Záujem. Ale prostě během těch 2 následujících dnů ten makléř opravdu ty zájemce, který mají předschválený ty hypotéky, zavolá. A když se prostě ten prodávající a zájemce dohodnou, tak bůh a je to jakoby udělaný. Ja keď som sa tu nasťahovala, som sa vlastne rozhodovala, že či si nespravím práve ten kurz makléra. Mňa to veľmi zaujíma, vždycky som sa dosť zaujímala o to, o ten pohyb v tých nehnuteľnostiach. A viete, koľko stojí takýto outbuilding? No, outbuilding, jak sa to povie? Školenie. Je to normálne dvojročné a za to dávate 45 tisíc švédských korun. Od 45 tisíc, takže hej. Momentálne kurzu kolem 100 tisíc českých korun a 4 tisíce eur, no, cca. Len preto, aby sa človek mohol stať klasifikovaným maklérom. Ale potom to vystupovanie toho makléra je úplne, úplne na inej úrovni, ako keď si vezmete vystupovanie súčasných maklérov. Mm-hmm. Môj názor. A tak tímhle přemostením blbým sme na kanálu Inženýr Blbec. Dejte odber a like. A sledujte nás. Ale čo sme tým chceli povedať, že vlastne tá to, služba, to čo my platíme tomu maklérovi za ten predaj domu, nekřesťanský peníze. Chcete vedieť, koľko to je? 7000 eur, to znamená 200 tisíc korun za českých. Takýto malý dom. A ľudia, ktorí predávajú haciendy veľké, tak tam tá cena ide úplne kde si inde. No a tým sa dostávame i k cenám švédským domu. Je to neuvěřitelný, jestli chcete, řekněte, natočíme o tom speciální díl. Můžeme vám ukázat některé konkrétní domy. My teď přemýšlíme o koupi zase jiného domu, protože život se vyvíjí, možná se budeme zase stěhovat. Ano, my buďte se s náma často na kanále. Ale a můžeme vás jít sebou na nějakou tu prohlídku, ale ceny nemovitostí, tak teď si vemte, my ten dům máme 10 let, ta vlastně cena nevyrostla ani za těch 10 let. Strašně jsme ho jakoby zrekonstruovali. No, vrazili jsme do něho strašně veľa peniazy, strašně veľa svojich sil a času. A teď vůbec se to neodrazilo na predajnej, ne, na predajnej ceně. No. A teď se podržte se, dívejte se. Takže prodejní cena, já si trhám vlasy, je 2 miliony českých korun, což je 80 tisíc euro. Vemte si prostě. Máme dom, ktorý má no, 70 a 140 metrov štvorcových. Samozrejme, spodok nemôžete využívať úplne plnohodnotne. Ale záhrada má koľko? 12 árov. 1200 metrov štvorečných. Nádherné proste staré stromy, krásna záhrada a tá cena je lacnejšia ako nejaká garzónka. Přesně tak. Takže vy, co přemýšlíte o stěhování do Skandinávie, tak já tu znám vy pár rodin. Vy tu budete milionáři. Milionáři. Tak, my keby jsme se stěhovali zpět, jsme tak my si nedokážeme koupit ani jednoizbový byt s Honzom. Ne. Lenže vy, keby jste se stěhovali sem, si žijete jako králi. No, takže znám pár rodin, který známe tady. Měli jsme tu na Airbnb Němce jednoho, který prodal všechno v Berlíně a odstěhoval se do Švédska a vypočítal si, že nebude 30 let nic dělat. Takže máte vy, co vlastníte nemovitosti v Čechách, v nějakým větším městě, máte šanci prodat a přijít do Skandinávie, využívat ten systém, jako ne zneužívat, využívat, protože školství je velice dobrý, servisy jsou i v menších městech,
V podstatě ta společnost je strašně jako rozvinutá. O děti se vám postarají v kroužkách, postarají se vám ve, vlastně, jak se jmenuje, když frýtíci je česky, družina. Takže tam se vám o to postarají a vy si můžete začít nějaký biznis. Hodně se tu jako lidi rozvíjejí v nějakým. Já vím, ale teraz rozpráváme o predaji našej Dobře, nehnuteľnosti. dobře, že Dobre? si mě utnula. Tak občas treba Honzu velmi seknúť, lebo on tak pluje na ďalšie, jak to mám povedať, Témata, témata. témata. Dobře. Presne. Takže kdyby vás něco dál zajímalo, samozřejmě 2 miliony nestojí dům ve Stockholmu. Nestojí ten dům ve velkém městě 2 miliony. Tam jsou ty ceny zase trošku už jako český. Ale my jsme 25 kilometrů od velkého města, 10 kilometrů od našeho okresního města. Máme dálnici, všude se dostaneme autem, ty do práce 15 kilometrů seš tam za 10 minut. A v podstatě v naší vesnici máme kino, máme tu kulturní dům, školu, školku, jesle, zubaře, dva obchody, pizzerie, všechno tu je v Všetko tu podstatě. je. Je to vlastně dědina, která má vyše 2000 obyvatelů. 2,5. Dobré. No Máme tu a takže je fotbalové všade hřiště, blízko. hokejové hřiště, všechno tu Ale je. ceny jsou tu úplně jiné jako u vás. Takže takhle to tu je. Teď přemýšlíme o tom závěru, jo, který bychom vám řekli. A můj teda závěr, Mirka mi když tak do toho zase skočí, tomu inženýrovi Vlfsovi, ne, skoč do toho, když No, tak. ako v zámene, jak som dostala komentáre, že vlastne nedávam Honzovi priestor, no, že mu skáčem do reči, ale veď vy vidíte sami, keď človek neskočí do reči, tak sa k slovu nedostane, alebo rozprávame o niečom, čo vás ani nemusí zaujímať, no. Takže můj závěr je takovýhle. Pro lidi, co žijou v zahraničí, opravdu jako uvědomili jsme si už i my dva před pár lety, že investovat, tady vydělávat peníze a pokud člověk jako prostě nechce úplně se odříznout a možná někdy se vrátí nebo má nějaký, vlastně má tam tu rodinu, tak dobrý je vydělávat peníze v zahraničí, zkusit si život v zahraničí, protože to vám dá jakoby hodně. Ale prostě musíme uznat, ta česká koruna, euro, to jsou prostě takový stabilní měny a ten trh v Čechách a na Slovensku roste. Takže my jsme před pár lety prostě začali nejenom tady dělat nějaký, že vlastně pronájem přes Airbnb a tak, ale odložili jsme si pár peněz a koupili jsme nějaký pozemek na Slovensku a teď vidíme, že to byla správná volba. Takže ta česká koruna, tomu se říká železná koruna a je to fakt dobrý způsob, jak zhodnotit ty peníze a kdybychom si teď vlastně to, co jsme investovali na Slovensku, poslali sem třeba, tak bychom zase jako byli o krok vejš, protože tady ty ceny ve Skandinávii opravdu stagnujou a člověk si tu za normální plat ve dvou lidech dokáže koupit krásnou nemovitost a ještě ji úplně v pohodě splácet. Prostě ty mladí lidi, když dostanou práci, mají úplně jiný výchozí možnosti než třeba u nás. Je to neuvěřitelné. A ceny v Čechách, to okomentujte vy, ale já si myslím, že to je nadhodnocený a že to je úplně přehnaný. Tak, Nevím. ako si vlastne aj vy myslíte, že my tu zarábame milióny, čo vôbec nie je tak. V Čechách sa zarába v podstate rovnako, keď nie lepšie, ako máme tu my. Čiže život v zahraničí není o tom, že odídeme a ideme zbohatnúť, ale odídeme a chceme si skúsiť niečo iné. Že vlastne my tu nie sme kvôli peniazom, to určite nie. Sme tu vlastne kvôli tomu, že... Vlastne kvôli čomu My sme ani tu? nie. Ja som tu do pekla kvôli tebe, proste nejako. Inak by som určite do Švédska neprišla. My Ale vlastně ani nevíme, proste nezarábame tu, zase neviem si jak. zvykneme pak na ten život. Jo? Mirka teď si kouká nějaký domy, kde bychom se přesunuli trošku jižněji do Švédska, aby Ale jsme kvôli to viděli. čomu? Kvôli letisku. Kvůli Lebo čo nám letisku. chýba? Chýba nám ten kontakt s domovom, ktorý by bol, dajme tomu, Pravidelný. do 4 hodín. Lebo Tak. teraz my cestujeme 12 domov nejmín. vyše 12. Tak, Ano, keďže sme tak, fakt ďaleko od tak. letiska. Ale je to neuvěřitelný. O ta porovnání prostě, že tady dva lidi, který chodí do obyčejné práce, může to být prostě poštovní doručovatel a druhá teď má Mirka kolegyně, která začala jezdit s popelářským autem. Oni jí tam dají 3 000 hrubýho, že jo, Ale a to vám natočíme ten diel, no. lebo jazdenie na smetiarskom aute je
Mirka se s ní zkomentuje a normálně pojede s ní tady u nás po vesnici a natočí vám, jo? A zeptá se jí na pár věcí. A oni jí dají 3000 euro, jo? Nebo 30 tisíc korun švédských, možná trošku víc. A ona si jezdí, má sluchátka, Ale to není. žádný stres. A to uvidíte v dalším díle. Tak zdravíme vás, máte krásný deň a my ho budeme mať tiež. Adios. Čau.